tříletý učební obor prodavač zakončený závěrečnou zkouškou s výučním listem pro dívky i chlapce. Žáci získávají odborné znalosti a dovednosti, které souvisí s prodejem zboží a vedením administrativy prodejny. Naučí se komunikovat minimálně v jednom cizím jazyce, pracovat s počítačem, pokladními systémy a podobně. Po vyučení mohou pokračovat na nástavbovém studiu. Tento obor má výraznou perspektivu. Absolventi